V této hodině se seznámíme s jednotlivými prvky, ze kterých se skládá potrubí. Takže napřed schematicky tady máme takový seznam, co všechno budeme do toho obvodu potřebovat. Takže budou to vedení, ať to budou trubky, hadice a podobně. Pak to budou nějaké prvky pracovní a pak to budou nějaké prvky, kterými budeme ty pneumatické válce ovládat. Další části, které jsou v obvodu, tak je ten tlumič, jak jsme říkali, a potom je to ta jednotka na úpravu vzduchu. Filtr a maznici už známe, manometr známe také, redukční ventil jsme už probrali, no a kompresor, už víme, že jsou to objemové nebo rychlostní kompresory. Tak a teď se dostáváme právě prvkům, které budou sloužit pro vedení toho plynu k danému místu. Takže jedná se o rozvod stlačeného vzduchu. Používáme buď potrubí, která jsou kovová, anebo v dnešní době potrubí nebo hadice z umělé hmoty. Tady, co se týká těch ztrát, takže čím chceme, aby byla ztráta toho tlaku v potrubí menší, tím musí být potrubí, které vede ten plyn většího průměru. Abychom mohli odvádět kondenzát, protože ten se tam pořád hromadí, tak musí mít to potrubí vždycky spát 1 až 2 %. A v nejnižším místě je vždycky ten sběrač toho kondenzátu. Potrubí jsme říkali, že podle toho, kde, ve kterých místech se bude vyskytovat, tak ho dělíme na potrubí, které je přímo v té kompresorové stanici, potom rozvody k daným provozům a potom vevnitř v těch provozech ke spotřebičům jsou potom vnitřní rozvody. Mohou být buď ocelové nebo hliníkové a ty ocelové budou buď svařované, šroubové nebo přírubové. V poslední době, jak jsem říkala, se hlavně uplatňují plasty. Co všechno v tom obvodu se vyskytuje, tak tady máme jednotlivé části. Podrobněji se teď na ně podíváme. Takže ocelové trubky jsou spojovány těmito částmi, kterým se říká šroubení, a materiál je většinou poniklovaná mosas. Pokud použijeme plastové potrubí, tak nosná část toho plastového potrubí je vždycky kovová a potom plastové trubky spojíme zase šroubením. Pokud potřebujeme manipulovat, nebo to dané zařízení se bude pohybovat, tak pak používáme místo trubek hadice. Hadice jsou většinou zase z umělých hmot, buď z polyetylénu nebo polyamidu. Výhoda je nízká cena a jak zjistíme za chvilku, spojování těchto hadic je velice jednoduché. Takže metráž tady té hadice a tady máme ještě další materiály, takže nejen polyamid, ale i polyuretan a polyetylén. A tady z těch daných metrů bereme potom takové části, které potřebujeme. A teď, jak se ta hadice spojuje, takže musí být dobře zastřižená a potom ji do daného šroubení zasunujeme jenom takto jednoduše. A tady je taková objímka s kuličkou, která drží ten celý spoj. Jakým způsobem se ta hadice vkládá, tak zase tady vidíte, je ta hadice uložená do takové kleštiny, to je tady ta žlutá, a ta se opře o tento okroužek a ta hadice potom tam dobře v tom šroubení drží. Takže montáž je velice jednoduchá. Pokud použijeme trubky z umělých hmot, tak používáme potom takováto šroubení, je to zrovna od firmy Festo. Toto je umělá hmota. Jak vypadají další, tak máme pro větší rozvody právě
takovéto provedení. No a velice často se používají rychlospojky, takže v podstatě jedná se o rychlé spojení tady té části a tady je část, která je spojena s hadicí. Tady tato objímka s tou vnější jsou spojeny pomocí těchto kuliček, takže přitlačením zaskočí potom ty kuličky do té vnitřní objímky a rychlospojka drží. Používá se i u hydrauliky. Když potřebujeme uzavřít potrubí, tak se většinou používají ventily a většinou pro rychlé a snadné ovládání ventily kulové. Takže tady vidíte princip. Tady v té kulové části je udělaný otvor, který se po otočením o 90 stupňů otevírá to potrubí a zavírá. Tak. Co se ještě používá, tak jsou fluidní svaly. Jedná se v podstatě o hadici, která je opletená tady vlákny pevnými a ty vytvářejí tady kosočtverečný tvar. A když dojde k natlakování, tak tady tato struktura se protáhne, podélně se deformuje a tím vlastně dochází k zajištění tažné síly a zároveň ještě k pohybu celého toho zařízení. Takže to je takzvaný fluidní sval.